Takže čusli, vítám vás u dalšího ráno a dneska tady máme další díl z našeho serveru. Každopádně lidi, dneska jsem tady bez Davea, jelikož jsme se rozhodli, že budeme natáčet i bez, jeden bez druhého. Jelikož to je v podstatě server, není to úplně že multiplayer série. Nicméně lidi, já vám ukážu, co tady z toho za update a asi už můžu začít. No a lidi, momentálně nemám žádný hunger, takže první co udělám, že půjdu k Daveovi koupit nějaký jídlo. A potom asi půjdu teda rovnou na ten update, zrovna takhle nádherně prší, takže... takže... To je úžasný. Tak, hele, co tady prodáváš? Nic, aha. Tak tohle je trochu problém, takže to dáme asi bez jídla. Nicméně to nevadí, protože vám ukážu, co tady stalo. Takže začal bych tím, že tamhle nová záhadná budka, do které nebudu teď chodit, protože to je prostě Daveův projekt a já nechci teď tomu to nějak prozradit, chci to potom ukázat až s ním. Takže teďka se budeme dělat, co stalo u mě. Takže lidi, já jsem začal stavět svůj shop a začal jsem ho natáčet ale na video, který se mi nenahrálo, protože jsem měl problémy s natáčením, ale už jsem to snad fixnul, už je to snad všechno v pohodě. Takže dneska se budeme asi věnovat stavbě mýho shopu. A hned potom vám ukážu, co s tím budu obchodovat. Takže tady přibyly moje políčka. Rozhodl jsem se, že budu farmář, takže tady mám prostě moje políčka momentálně. Všechno, co mi vyrostlo tak dole, jsem zasadil pak tady. Protože v těch políčkách. Tak jo lidi, oblomám se za přerušení, někdo mi volal. Takže nevím tak, kde jsem skončil, ale prostě já jsem začal farmařit, takže už si tady vlastně všechno jakoby sázím. Teďka sapto, 4 gramy. A já si tady všechno teďka zasadím, tohle to tady sklidím. Jo. No a už mám asi vedoma nějaký obilí, takže si z toho jdu vycraftit chleba, protože to je teď asi nedala v tom případě jediná obilí. A takže tohle se teda změnilo u mě. Mám teda farmy, já vám ukážu aj ty dole klidně. Ty vypadají teďka takhle a já si půjdu rovnou sklidit. A jak vidíte, už tady nesázím znova, já vždycky už to jenom zničím. A semínka zase jim tam nahoře, protože tady už jsou mě jakoby dole klíčovů. Možná tady něco udělat do budoucna, už nějaký čísla, možná nějaký jiný třeba farmy. A možná tady rovnou udělám to farmy naši úkolů, který potom chci taky přesunout nějak nahoru a udělat si tam nějaký nový. Abych nebyl závislý tady na vodě. Neříkám, že to není hezký, ale řekl bych, že to je docela neefektivní. Takže já jdu zasadit semínka tady. Jak vidím, měl jsem tady problémy s vodou, když jsem ji sem dával, že mi to nezavlažovalo, to doufám, že teďka už jako je v pohodě. Takže to zavlažovat bude normálně. To prdele. Sorry, že to zpátky slovo. Já se teď prostě vůbec neovládám, takže já teďka budu, že to nebudu vypípávat, ale budu se to snažit víc, nebo míň mluvit prostě, protože už bych byl docela hrozný, já jsem vám to na začátku svým YouTube kanálu říkal, jak nebudu mluvit prostě ty na tom YouTube a pak jsem to úplně se na to vykašlal. Takže se pokusím mluvit méně prostě, protože už se mi to samotný mi docela hnusí. Nicméně lidi, další update, rozstředil jsem si čestky, takže tady mám takhle vzácnosti. A ametyst bude právě jedno z věcí, kterou budu v tom shopu prodávat. Takže tady ametyst, vzácnosti a tady. Tady mám mob drop a zahranicný, takže taková bordel, to byla prostě, ale tady můžu mluvit, to je to se můžu uklidnit. A tady mám bloky, takže hlavně ty, co se mají jdu v dole a tak. A hlínu, které moc nemám a dřevo, prostě všechno dřevění. Ale já to mám teďka u sebe, protože lidi, jak jsem říkal, dneska se budeme věnovat tomu mému shopu. A napadlo mi, že bych mohl normálně videa vítávat tady. Jo, jinak lidi, z jeskyně jsem našel tady, objevil jsem tady glowberries, takže můžeme ho tady sklidit a můžeme to možná zasadit ještě. No, takže jsem si začal pěstovat tady na střeši, takže provizorně to bude tady. Nicméně, já si teda vezmu obilí, já si na to, že to mám tady. Vezmu si obilí a udělám si chlebu, protože tady jako je to něco fakt bída o to jídlo, takže já si tady rovnou ty chlebu udělám. Tak jich bude 17, to je špatný. A když tak to prostě si vezmu prostě když tak se prostě sklidím další. To mi nedělá tohle. Takže se konečně můžeme normálně jíst. A to základy mám ze dřeva postavený. Teď už budu potřebovat jenom Dark Oak, a, který teda mám. A Deep Slash, takže můžu asi rovnou začít stavit. Nebo to tady
Tenhle. Tak. A já jdu teda pokračovat. Nevím, jak to teda bude vypadat, úplně já udělám spíš, já to udělám na stejný styl, jak tady Dave, akorát s tím, že tady budu mít Deep Slate. A střechu budu mít taky z dárkou, jak vidíte základy, taky ze spodu z dřeva, takže můžu vlastně pokračovat. Jo, vlastně já jsem si, jo, já jsem chtěl vlastně postavit, já jsem chtěl vlastně jezdit taky ze spodu z dřeva, že? No, takže asi půjdu na další spruce. To asi půjdu udělat rovnou. Nicméně lidi, další update, že jsem v dolech našel diamanty, který jsme tam no, takhle což vydá půjde vytěžit. Ale teďka jenom říct nějaký spruce dřevo, protože nemám. Už nemám, pardon. Teď jste tam mohli něco vidět. Nevím, jestli to nakonec nevystřihnu. Nicméně je to, ano, je to Dave'ův projekt, takže uvidíme, musím se ho zeptat, jestli tam mám někam, nebo jestli vystřihnu, pokud tam necháme. Vidíte menší dápu vědu, ale já si myslím, že nechám na to, co to je. No. Tady jsou nějaký hezký strop. Já to pak budu samozřejmě se snažit zasadit znovu, ať tady dedikaci byla aspoň, že v podstatě je to důvod, proč jsem se tady zabrdlili. Nicméně lidi, nejlepší na tom je, že spawne přímo tamhle tím směrem. A jo, tamhle to můžu přiblížit. Tamhle se spawnuli, to je březový dřevo, tam ten sloupek. Já zase koukal s tímhle tím směrem, kde jsem a říkal jsem si, jo, tady se jednou zabydlím, tam bych se zabydlel. A potom jsme jako začali úplně jiným směrem a obešli jsme to a stejně jsme se dostali sem, takže to je hustý. Takže já se teda asi vracím, koukám, že se to hlavně znatěží, já se teda půjdu určitě tady po nějakém stromu a pak se vám ozvu. Tak jo lidi, jsem zpátky, já se tady teda rozcraftím to dřevo a uvidíme, kolik toho bude. Doufám, že někdo tady nelbuchne nějaký creeper, taky nebyl dvakrát nadšený. A myslím si ale, že by to mohlo stačit, protože tam pak budou okna a že to nebude nějaký extra velký. Ještě se podívám tady na tu Dave'ovu střechu, jak to postavili. Mělo to jenom chodníka. Aha. Já se co prodává. Ale samozřejmě kraviny, takže ho necháme být, možná pak zabiju. Tak, jo, tak na to střechu. Takže. Jo, to jsou tady dveře z baráku. A jdeme teda postavit menší. Jo, menší, jdeme postavit zdi, takže. Děláme takhle. Tak, jdeme si tím zastavit, tyjo lidi. Nevím. Co vám tady můžu povídat, tak jsem extrémně rád, že zase něco stavím, je to extrémní nostalgie. Tak jsem vždycky natáčel, teďka poslední dobu jsem natáčel vždycky ty update, ale teďka už natáčím i to, no teďka už natáčím to, jak stavím, to extrémně rád. Taky nostalgie zkušel a asi budu takhle natáčet, a i když stavím, mimochodem lidi, důvod, proč natáčím vlastně jak stavím svůj shop, tak lidi jen tak jako, že bych si řekl, že natáčím video. Je to z toho důvodu. Takže jsem, jak jsem říkal, ty problémy natáčení a vlastně to je takový test, jestli to vlastně vůbec půjde, jestli to je pravda natáčení. Myslím si, že už jsem to opravil a myslím si, že by to na 99,9% mělo fungovat, ale stejně si to chci ověřit, takže tady máme tohle vlastně zkušený video, který vydám samozřejmě, ale je to hlavně z toho důvodu, že tady zkouším, jestli to vlastně správně všechno funguje. No a asi to, no, asi to postavím takhle. Už paní zatím to vypadá, že to funguje. A lidi, další věc, ještě bych vám chtěl rád oznámit, že jsem říkal, že v prvním díle jsem to zmiňoval, ale že máme teďka počítač nějak opravně, protože nám nějak z nějakého důvodu přestal fungovat, takže vidíme, jak to bude. To je taky důvod, proč dlouho nevyšlo Mining Development Team, nebo taky Walking Zombie se teďka zprovoznil, že mi to šlo zeditovat a vydat, což jsem teda rád, takže docela se to sekalo, jsem rád, že mi to vůbec vydal. Takže to není, že bych začal zase natáčet Walking Zombie a určitě začnu, jak mi nebudu moc, ale tohle video, co teďka vydal, bylo půl roku starý, protože jsem to zprovoznil až teď, takže jsem rád, že se mi to povedlo a už se extrémně těším, až se natočím další díl z Walking Zombie nebo z Mining Dead, až vydám další videa a potom, až jsem počítač se vlastně zprovozní, tak budeme natáčet ty nový projekty, který se extrémně těším a tady se ono sekla lama koukám. Změnil se dobu dělat s čehoma dej v podlahu, neříkám, že chci odpírat, mohl stavit na to normální dřevo. Mám normální dřevo? Nemám normální dřevo. Změnil se to podlahu asi zatím vykopnu. Aspoň něco tady udělám. Aspoň tady dám normální dřevo. Aspoň budu mít nějakou hlínu, protože já jsem hlínu měl docela nouzi. A teďka aspoň budu mít něco. Já budu se teda musím se přiznat, pokradl Dave'ovi, ale on mi to dovolil. A vlastně jsem to udělal z toho důvodu, že já jsem tady stavil tyhle ty cesty,
A ono nejde udělat tohle to, kde to udělat? Jo, teda ne cesty, ale farmy. A ono nejde udělat, já to ukážu, když vykliknete, když vykliknete na tohle. Teda ne, pardon, ne, na tu hrubou hlínu, to je tady. Když já díky tuto motičku, tak se zůstane normální. A až teprve potom můžete udělat takhle, takhle, takhle záhony. Takže tady vidíte, že je to takový stádia toho vlastně, jak to vypadá. Takže já jdu teda vykopat zase tu podlahu. Tak zatím teda vypadá, že to všechno funguje v pořádku, že to bude fungovat. Jsem za to extrémně rád, protože mám teďka chvál dvě videa z, no vlastně jedno z toho je z Minecraftu, druhý je z Brawl Stars, takže se všechno to asi těší. V příštím díle bychom mohli jít do nevědu, nicméně lidi, jestli to bude fungovat, já si to vydám, jakože je to pravděpodobně, jo. Tak už se mi ozvali dva lidi, kteří by chtěli hrát na tomhle serveru, takže jestli to bude všechno fungovat, jak říkám, myslím, že jo, tak se jim ozvu a určitě bych se mohli domluvit, že by se tady mohli zahrát, dám jim údaje o tom serveru, jako iTunes tohle a můžu se jim určitě zahrát, protože od toho ten server v podstatě je a už se na to těším, až tady bude víc lidí, takže tak. No a já si jdu natěžit normální dřevo teďka, jako momentálně. Já vím, že už, jako lidi, nemusíte se určitě bát, když byste se připojili na naše servery jako o něco později než my, tak u nás určitě nemusíte bát, protože my většinou ten Minecraft hrám tak na pohodu, jo, že prostě i když tady hrajeme třeba měsíc, tak si to furt tak nějak na těch železných nástrojích zlehka na diamantových, jo. Rozhodně to není tak, že se krát po třech dnech hraní se krát připojíte, už tady máme full netherite. Jako to je na většině dnešních serverech. Vždycky, když se chci připojit na kámošu v server, tyjo, vždycky řekne jeden den, no dneska jsme založili server, tyjo, jsme tam začátečníci, můžeš se připojit, tyjo, připojíš se tam druhý den, tyjo, už tam mají full netherite, tyjo. Samozřejmě žádný stavby, jenom čestky plný věcí, že jo. To je klasika. To je v dnešní době u Minecraftu, v dnešní době u Minecraftu to je normální věci, se ani nepostaví barák a mají tam jenom všude rozložený čestky a vlastně mají všude rozložený čestky a jako žádný barák, prostě je to prostě o ničem. Já jsem toho názoru, že prostě čím víc toho na těch videích stavíte, čím více na tom serveru stavíte, tím více to hezčí, zajímavější. A určitě mě to baví víc než nějaký tady rozložený čestky, vlastně ten základ na každého člověka vypadá úplně stejně, je to o ničem. A vlastně mě by to ani nebavilo to takhle hrát, kdybych prostě měl hrát, takže prostě mám, že nemám ani barák, což jako je v podstatě toho Minecraftu, já se budu asi vyspět. Dřeva máme asi hodně, nebo dost, takže můžeme určitě začít stavit podlahu a potom samozřejmě na střechu a uvidíme, jestli stihneme v tomhle videu už nějaký design toho obchodu, který doufám, že jo. Tak já se tady rovnou vycraftím sleby. Nějak lidi, poslední dobou už jsem zase dost aktivní na YouTube, za což jsem extrémně rád, už na to mám zase trochu víc času. A chci vám strašně poděkovat za 163 odběratelů, protože teďka mi během pár dnů přibyli vlastně, teďka nevím, co tam mám sejít v chatu, ale teďka mi během pár dnů přibylo vlastně dost odběratelů, takže za což vám chci strašně moc poděkovat. Myslím si, že jsem si v tom ročním videu, jak každý rok natáčím výročí mýho kanálu, tak jsem si řekl, že bych chtěl dát do dalšího výročí, což je vlastně teďka 6. ledna, tak jsem řekl, že chci hitout 200 subs, 200 odběratelů, ale bohužel se mi to nepovedlo, protože je to daný spousta faktorama, jeden z těch je například ten, že jsem se spíš věnoval tenhle rok med týmu než svýmu kanálu, takže tak. Pokud z vás ještě někdo nezná med tým, tak se tam určitě běžte podívat, řekl bych, že je to dost zajímavý. Natáčíme tam právě převážně nějaká Mining Red, ale jsou tam i jiný videa, například hon na Ondru Vlčka, vlastně parodie na Ondrovi videa. Takže se tam určitě můžete podívat, řekl bych, že to stojí za to. A pokud se vám naše videa budou líbit, tak určitě můžete dát like a odběr, moc nás to potěší. A tady nevím, jestli mi to vyjde. A úplně přesně mi to vyjde, koukám. Tak, výborně. Crafting tady můžu nechat. Takže, konečně jsme se někam posunuli.
vezmu si sklo. A vysklím to, teda zasklím. Nevím teďka, kolik mám. No tak tohle je výborný, teď se mi to seklo a položil jsem to vedle. Tohle nenávidím, jako lidi občas jsou tady nějaký lagy, dneska je to, dneska lidi víme, že všechno funguje teda, to jsem extrémně rád. Tak ono teďka bude vypadat spíš jako normální barák, než jako shop, ale to vůbec nevadí. Jo, teda tady jsem chtěla druhý vchod, že? Aby to bylo takhle jakoby naproti, aby se tam dalo vejít, no ještě to pak předělám. Takže, já si teďka zajdu pro písek. No, nevím teda ale kam, protože tady písek někde poblíž snad ani není. No. Kde pak máme písek, tyjo? Já tady teda o žádným nevím, já jsem jeden teda vytěžil, ale tady má přístav nějaký. Tady postavil asi Dave. Tady postavil přístav, no tak tyjo. To lidi normálně, tak asi půjčím jeho loďku a někam popluju. To bude asi, ježiš. No a rovnou se tady popluju za pískem, takže doufám, že to Dave nevadí. Snad ne, ale rovnou tady máme písek, takže ho rovnou vytěžit. A loďku samozřejmě vrátím. To písku asi nevím, hodně, myslím si, že 6 by mohlo stačit. Ale já si ho vytěžím asi pro jistotu víc, ať máme dostatek, protože nerad prostě furt běhám pro suroviny. Aspoň 12, ať mám aspoň na 32. Jinak lidi můžete vidět, jak se rozvíjí a rozrůstá naše vesnice, jsem za to rád. A teď ještě, když se tady připojí ty noví hráči, tak to jo lidi, doufám, že to všechno vyjde, doufám, že jako mají ještě zájem, doufám, že to bude ještě jako, že se to ještě rozvine, tahle ta série. Upřímně lidi, nechci dávat společnou výpravu do Nedru. Protože se nám to na Crafteru vymstilo, když jsme tam šli ve třech, jo, tak se to lagovalo, bugovalo a já nevím, co všechno ještě. Takže to chceme teďka udělat tak, že s Davem tam půjde poprvé teď jako sami dva a potom se tam každý může chodit jak chce, ale zatím to chceme udělat jako takhle jenom ve dvou, ať je to všechno v pohodě. No a lidi, mezi tím, co se mi tady bude vypíkat písek, tak bych si rád chtěl vytěžit ty diamanty, co jsem našel. Takže já dám vypíkat písek a můžeme se tam jít vrhnout, takže jo, uhlí tady mám. A železný klupáč mám taky, takže tam můžu jít. Jsou teda 4, mám pocit, takže doufám, že udělám si asi krumpáč a pak budu asi branchmanit za kamerou dál, na video branchmanit nebudu, protože to by to bylo nezáživný. Možná tak, kdyby to bylo nějaký kecací video, prostě nějaká informačka, něco, tak klidně, ale teďka momentálně budu branchmanit jenom za kamerou, takže mi snad věří, že si to nečítuju, tady se na ní čítovat nejde, tady se na ní není povolený čítování na tomhle serveru, takže... Takže tak, nevím, jestli jsme vůbec, myslím si, že v mým branchmanu jsme ještě snad nebyli, byl jsem, kopal jsem i na úrovni 12, protože jsem potřeboval, myslím, cobblestone, nebo už ani nevím, proč jsem tam kopal, jo, železo jsem tam potřeboval. Takže jsem kopal na úrovni 12, protože tady na minus 59 se to snad ani nenachází, nicméně lidi, ani se mě neptejte, tady nejsou žádný souřadnice, takže se mě ani neptejte, jakože jak jsem to, tak jsem to zjistil, jo. Nebo já vám to řeknu, jo, já jsem úroveň vody. Úroveň hladiny vody každého rybníku a každého moře je 64. Takže já jsem potom vyšel do toho kopečku a odpočítával jsem to tam jak prostě, já nevím kdo to je. Takže lidi, máme tady 4 diamanty. Já už jsem kopal ještě, ale tam už jsem nic nenašel. Takže si je legendárně jdu vytěžit. Takže první. To je druhý, třetí, čtvrtý. No, v bedroku nejsou ty normálně. Jak vidíte, mohl jsem si obkopat, takže jich tady fakt víc nebylo, ty, já mám tady krásný 4 diamanty. Nejsou tady bohužel achievementy, takže to je škoda. Takže, lidi, já nevím teďka, jestli ještě, ale dáme to ještě. A postavím ještě střechu, jo, sklad tam dodělám a už by to snad mohlo být, už bychom to snad mohli ukončit tohle video. Takže tak. Takže já jdu nahoru teda, toho vás asi ušetřím teďka. Jinak lidi, tady můžete vidět teda ten můj mine na úrovni 12, je našel jsem tady clay, což je další surovina, kterou budu moc prodávat, protože tu Dave taky nemá. A obecně uvidíme, jak tady vlastně to obchodování, ten obchod tady prostě jak bude fungovat, protože by mě fakt zajímalo, kdo co bude mít, kdo co bude moct nabídnout, jo, jako uvidíme. Jo, snad to bude fungovat dobře, pamatuju si, že na Crafteru to fungovalo dost dobře,
Pokud by vás zajímalo, proč furt zmiňuji ten Crafter, protože hodně z vás možná ani neví, o co jde, tak je to vlastně server starý, nebo který jsme dřív měli na Minecraftu na mobilu. A vlastně to byl server od youtubera Emeralda, který mi taky mimochodem napsal, že by se rád zahrál, takže určitě je tady zvaný. Protože jsem fakt vděčný za ten Crafter, který založil mě. A byl fakt dost dobrý a doufám, že tady bude působit stejná energie, bude to tady, snad tady užijeme stejně jak předtím. Nicméně já tady diamant uložím do mé čestky s bohatstvím. A podívám se, kolik se mi to už vypeklo. 6, to je úplně akorát. Tak, vezmu si to, ještě tady mám nějakých 9. A uděláme se, myslím si, že tohle to bude stačit teďka, prozatím. Takže to tam jdeme vložit, nevím, jestli mám dostatek toho Dark Oaku. Podíváme se, jestli... No nevím, myslím si, že asi budeme muset jít natěžit, no, ale... No, to asi nebude stačit. Protože ta střecha, ono se to možná nezdá, ale fakt to zabere strašně hodně, takže jako... A ani nevím, jak to tady Dave vlastně má. Jo, už to chápu. Tak. Jdu to tady teda naskládat, doufám, že mi to bude stačit, že nebudu muset běhat pro další. Tak a vystačilo mi to, takže to jsem teda rád. Přemýšlím o druhém patře, že bych mohl udělat, ale nevím, co tam bude, spíš asi je možná nějaký sklady, takže to ještě uvidíme. Ale já začnu s tou střechou, já si teda vycraftím, kolik tak budu potřebovat schodů. Asi hodně. No. Budu si zkásit aspoň ještě jeden strom Dark Oakový. Ono jako z toho jednoho Dark Oakovýho stromu je fakt jako docela hodně dřeva, jo. To jako není, že jeden strom, jako jenom jeden, když si řeknete jeden strom, ale jako fakt je to hodně. Takže zkásit třeba tenhle ten, snad mi to půjde, protože oni jak jsou napojený na sebe, tak potom neopadává to listí a pak nevím, jestli jsem to vytěžil celý, nebo jestli tam ještě to nezůstalo. Myslím si, že si asi rozbiju sekeru, to vypadá. Takže lidi, v příštím díle by to mohlo, bychom se už teda asi mohli vydat do toho Netheru, to tak vypadá. Myslím si, že se všechno vrátilo k lepšímu to natáčení. My jste to možná ani nezaznamenali, já možná kdyby vám to neřekl, tak to možná ani nevíte to o tom natáčení, protože se vydával docela aktivně, protože mám všechny přetočený. Ještě mám vlastně zombíky s kabou přetočený, vlastně druhou část k tomu, co jsem už vydal docela před dlouhou dobou, takže to taky ještě vydám. Takže teďka ta aktivita bych řekl, že jsem se měla zvednout oproti zbytku roku. Si teda vycraftím asi novou sekeru. No a crafting jsem si samozřejmě nevzal. Jsem řekl v tom shopu, takže si ho... Ježiš. Takže si vycraftíme novou sekírku. A železný nástroje si ještě asi craftit nebudu, protože železa stejně moc nemám. A asi budu dál potom range menit na úrovni minus... Teda na úrovni 12. Takže tak. Saplingit, jo. Saplingitu jedem. Zasadím ho tady, jakože budu vědět, že tady potom bude zbytek stromu. Ale z jednoho saplingu samozřejmě nic nevyroste. U Dark Oaku, takže teďka... Ale dřeva mám docela hodně, jako podívejte se na to. Jako skoro stack toho nerozkraftěnýho. Každopádně se jdeme vyspat. Vycraftíme si schody a uvidíme, jak to teda zvládnu ještě. Možná to dostaneme už za kamerou. A na nahleďáku už budete mít třeba celkovou verzi toho shopu. To je taky možný, takhle to taky občas dělám. Už to dostanem za kamerou a pak na náhledňák už dám jako celou verzi toho obchodu. Takže normálně ze všeho, nebudu se toho bát, normálně ze všeho udělám schody. Tak, 44, to by zatím mohlo stačit. Tyvo. Spider dopad. Tak, pojď. Už sklidně normálně tady úrodu, tě. Nevadí. Pak sklidím, pak to upravím. Ale teď jdeme stavět, to je teďka to hlavní, co jdu teď dělat. Takže. Začneme takhle. Normálně převěšujeme si tu střechu, ale asi to udělám stejně vysoký. Protože a jelikož, a tam chci vytáhnout ještě tu půdu nebo to druhý patro, protože já ukážu, jak to má Dave, já jsem to teda v minulý díle ukazoval, ale vám to ukážu klidně ještě. On tam má tady takhle půdu, takže to bych chtěl udělat asi nějak podobně. Sklep asi dělat nebudu, tady mám sklep, ale já to asi dělat nebudu, protože ho asi nepotřebuju. Já nemám fakt tolik zboží, co bych prodával. Takže tak. Tak, to tady. Dobrý. No a takhle každopádně teďka budu pokračovat dál. Bude to teda stejný jak u toho Dave'a.
příštím videu samozřejmě si ukážeme další update a půjdeme teda už do toho Netheru. A ukážu vám tamhle to, co to je, jako je to fakt dobrý. Ale aby to bylo ještě úplně hotový, úplně dokonalý, tyho, mě to nevystačilo ani na tohle. Tak potřebujeme právě do toho Netheru, takže už se tam moc těším, až tam půjdem. Nicméně příští video by mohlo být už z Bravka a pak teda z toho Minecraftu. A uvidíme, co pak dál, no. Zatím jsem se uchýlil k tvorbě na mobilu zase jako předtím. Protože ten počítač teďka úplně není úplně v dobrém stavu. Nebo zatím nevím. Takže zatím to bude takhle a potom zase se vrátíme k... Třeba smrt rovná se trest, už nevím, protože nevím, jestli mi nesmazal ten svět teďka. Tam je takový komplikovaný, takže doufám, že se mi nesmazal. No a takhle budeme pokračovat, každopádně, no mám přemýšlet, že bych to nechal takhle. No, uvidíme. Takže, já to teda asi dokončím za kamerou. A na náhledňáku budete mít teda asi full verzi tohle shopu. Nicméně, já už bych se s vámi pro dnešek rozloučil. Myslím si, že dnešní díl byl úspěšný. Začali jsme nějak stavět ten shop. Vytěžil za kamerou, samozřejmě budu zase rangemanit. Tyjo, teď jsem se řekl, že se mi vyplnul natáčení normálně. Nicméně, já už bych se vám pro dnešek rozloučil. Jo. Fakt. Funguje to, za což jsem extrémně rád. Takže už bych se tady s vámi pro dnešek rozloučil, teďka se tady ještě na závěr takhle vám zamávám a možná se i bodnu mečem do hlavy, takže pro dnešek už asi, jo, ještě jsem zapomněl samozřejmě, pokud se vám video líbilo, můžete dát like a odběr, mě to potěší a určitě se podívejte na ten Mad Team a taky se podívejte na kanál Arts Life, kde jsme se začali s Davem natáčet docela dost, bych řekl, zajímavý seriál novej, takže se určitě podívejte. Nicméně pro dnešek už asi čus.